začátek, jo. Jmenuje se to Cyberpunk jako realismus a v závodce opera, jo. Proč opera? Já jsem chtěl na začátek vyprávět ten příběh, který s tou přednáškou vlastně vůbec nesouvisí. A tak jsem si říkal, že overtýra jako operní mi k tomu může sloužit jako dobrá záminka. Týká se toho, pokud jste Hradečáci, tak vidíte, že tohle je budova Hradeckého gymnázia Jekátyla, kde já jsem strávil krásný 4 roky studia. Mohl jsem strávit 5, ale naštěstí reparát z chemie jsem udělal. A strašně rád na to vzpomínám, protože my jsme nastoupili na to gymnázium v roce 89 v září. Takže jsme si užili celou tu plnou parádu toho listopadu 89 a ty krásné proměny a toho, že najednou bylo všude plno barev, jak říká má kamarád Anděl. A tou dobou jsme tam taky poslouchali spoustu prýma muziky, protože byla dostupná už najednou jako všude a celkem bez problémů, takže jsme poslouchali Sex Pistols a já jsem nosil v té době Chiro a Kanady a bylo to moc prýma všechno. A tehdy nás napadlo, že bychom v Hradci mohli založit anarchistickou skupinu. Což jsme teda udělali, pojmenovali jsme ji naprosto dementně Free Ego. A dneska už vím, že to bylo dementní, ale tehdy jsme si říkali autonomní skupina, vybrali jsme si první terč, jo. A naším prvním terčem byla vojenská přísaha České armády, která se tady konala tehdy na Žižkově náměstí, kde jsme se shromáždili s květinami v těch Kanadách a s těmi číry a se spoustou kamarádů v různých kožených věcech. Jsme se seřadili za pochodujícími vojáky a k velkému překvapení všech policistů jsme propochodovali společně s armádou před nastoupeným primátorem a tehdejším kardinálem. Čím jsme se cítili strašně silní a mocní, tak bylo nás 120, to bylo na Hradec poměrně překvapivý číslo a měli jsme všechny ty fábory prostě černý s tím Ačkem. Bylo to strašně fajn a hrozně jsme se těšili, že příští rok si to rozdáme s tou mocí znovu. Jenže jsme zjistili, jsme v Hradci Králové, takže příští rok byla přísaha přesunuta na letiště do uzavřeného prostoru a bylo po demonstraci. Tak z toho jsme si odnesli první ponaučení, že rebelii v Hradci dělat jde, ale že jako vlastně se najde vždycky nějaké řešení, aby všichni byli spokojeni. A tak vlastně pak už jsme se odhodlávali takovým zoufalým činům, jako byly demonstrace v ženských šatech během odvodů, kdy jsme chodili prosit vojáky, aby nám neodváděli kamarády. A tak to je taková moje vzpomínka na to, jak jsme rebelovali v Hradci. A teďka k tomu, o čem jsem chtěl mluvit. A ono se to nakonec ještě vlastně trošku vrátí zpátky k této vzpomínce. A chtěl bych se s váma podělit vlastně o takovou jako představu, co mám o dnešním světě, která může vypadat pro někoho strašidelně, ale myslím si, že je v ní mnoho pozitivního. No, první dějství té opery bude taková analytická práce, se jmenuje co je realismus, co je cyberpunk, že jo? Tak jako bychom si měli vymezit ty základní pojmy. Já jsem původním vzděláním estetik, ačkoliv se celý život živím počítačem, takže mám jako docela pozitivní vztah k teoriím. A v zásadě, kdo z vás si myslí, že realismus je jako umění, který je nejvíc podobný realitě. Aby to máte všichni ochrnutý ruce, nebo jste vzácně jako osvícený. Samozřejmě, že to tak jako není. Jo? Realismus jako není věc, žádný podobnosti mezi uměleckým dílem a tím, jako realitou. Že? Realismus je v zásadě vždycky v té společnosti takový umění, kterýmu nejrychleji co rozumíme. Kde nepotřebujeme vynaložit žádný velký úsilí na to, aby jsme pochopili, co má být reprezentováno a často vlastně máme, jak říkával Tomáš Kulka, klíč k té interpretaci v kapse. Proto říkáme, že realismus je realistická i fotografie třeba. Víme taky, že je to mýtus, ale nechme to tak. A realismus je svým způsobem tak rychle pochopitelný, protože stvárňuje nějaký mýtus, ve kterým žijeme. To znamená, my realistickým dílům rozumíme proto, že je to způsob, který žijeme. Jo, když se setkáme s něčím, co považujeme za nerealistický, tak máme pocit, že to klade odpor tomu, jak normálně fungujeme, jak normálně žijeme. A realismus je vlastně mýtus. Žitej mýtus. Cyberpunk je žánr sci-fi, ten jako je s námi už skoro 30 let, během té doby stihl umřít, pak se zase stihl narodit, jako má bohatou historii. A v zásadě stojí na myšlence, no stojí na kombinaci určitých prvků, je to svým způsobem dystopie, která ukazuje, že v blízké budoucnosti nebudou vládnout totalitní režimy, ale vlastně většina moci bude v rukou korporací. Postanovil jako jeden z prvních představ nějakého kyberprostoru, jako konsenzuální datové halucinace,
podle něj je svět složený z dat a z těch dat se dají tvořit další světy. A v těch kyberpunkových příbězích má strašně silný jméno a strašně silnou pozici umělá inteligence. A taky jsou to příběhy o tom, jak se demokratizují technologie, o tom, jak každý, kdo chce, tak může si pořídit domů nějakého toho androida, může se připojit do kyberprostoru a okrádat velký korporace o data. A jejich hrdinové, kteří se drží sloganu High Tech, Low Life, to znamená, buďme, to znamená to spojení mezi tou vysokou technologií a tím nízkým způsobem života, představují jeden ze zvláštních typů hrdinů. Když slyšíme o rebelech, tak rebel je většinou někdo, kdo touží napravit nějakou situaci. Tady ve východních Čechách máme zkušenost se sedláckýma rebeliema a víme, že sedláci chtěli jak se rebelovat proti nespravedlnosti, která se jich činí. A rebel je ten, kdo chce, aby se něco, co je špatně, napravilo. A ty kyberpunkoví hrdinové jsou daleko zajímavější, protože oni vlastně nechtějí, aby se něco napravilo. Oni jsou jako typičtí outsiders, to jsou lidi, kteří jako rezignovali na to, proto ten punk v tom, který rezignovali na to, že by se dalo něco napravit. Ale jde v tomhle světě uhájit určitou autonomii, jde nějakým způsobem se postavit tomu systému a aspoň uhájit svoji vlastní svobodu. A to jsou hrdinové, kteří jsou vlastně outsideri těch společností, kteří programově se snaží stát mimo všechny mocenské struktury, všechny pozice. A svým způsobem jsou to dvě strany téže mince, rebel a outsider. Záleží, jestli si na to hodíte panu nebo orel v tom, když se rozhodnete postavit nějakým způsobem mimo ten systém. Druhý dějství. Kde jsme teď? Stručná koláž, tařka filmová. V roce 2008, kdy začala válka Ruska proti Gruzii, tak spolu s tím vojenským útokem začal obrovský kyberútok ruských hackerů proti gruzinským armádním serverům. Byl použita spousta technik, jedna z nich byl takzvaný DDoS, neboli útok odepření služby, kdy se pokusíte zahltit servery, miliony a miliony dotazů, až ty servery kleknou a přestanou odpovídat. Mimochodem, česká vláda si to nedávno vyzkoušela při útocích Anonymous taky. Tehdy se stalo něco fantastického. Gruzínský ministerstvo zahraničních věcí, který potřebovalo mít v provozu server, sebralo kompletně svoje stránky ministerstva zahraničí a přesunulo je na blog Google. A útoky přestaly, protože nikdo si ani z té ruské strany nebyl ochotný troufnout jít do konfliktu na kybernetický útok na infrastrukturu Google, protože to, co by následovalo, by pravděpodobně nebylo hezký. A vlastně máme poprvé k dispozici svědectví o tom, jak suverénní stát se schoval pod křídla velké korporace. Tohle je hezký citát, volně přeloženo, svobodný tok informací může být použit k dobru a může být taky použit ke zlu, a když jsou použity sociální média ke zlu, tak můžeme ty sociální média zastavit. Otázka. Autorem tohoto citátu je předseda egyptské vlády, předseda britské vlády nebo předseda čínské vlády? Víte? Je to David Cameron. David Cameron po loňských bouřích v Londýně, kdy došlo k nekontrolovaným výbuchům násilí, na jejich svolávání se značně podíleli sociální sítě. Čili pravděpodobně něco podobného řekl i egyptský premiér, než dopremiéroval, a pravděpodobně něco takového řekl čínský, který v zápětí podpořil Camerona s tím, že je rád, že Velká Británie konečně pochopila čínský přístup k sociálním sítím. Nicméně ukazuje to, že pokud jde o nekontrolovaný tok informací, je na tom moc vždycky stejně, pokud se potká s něčím, co se jí nelíbí. A tady to jsem dal, abyste se koukali na mě, ale na obrázky, protože když se budete koukat na to, tak se vám udělá špatně. A tohle je jenom krátký příběh o cílené reklamě. Víc než tvoji rodiče. Je to příběh o reklamní společnosti Target, která z ničeho nic začínala posílat jedné 22-leté Američance reklamní letáčky spotřeby pro těhotné. Rozčílený tatínek, který to zjistil, přiběhl do té společnosti a strašně seřval, co si to dovolujou jeho dceři, která je poctivá americká evangelikálka, posílat takovéto letáčky. Týden později se přišel omluvit, protože se ukázalo, že ta jeho dcera byla tou dobou už 3 měsíce těhotná. Ty data miningové systémy na to přišly podle toho, co si začal kupovat v elektronických obchodech, protože když žena otěhotní, začne si kupovat různé typy vitaminů, začne se starat o určité typy hygienických potřeb, a ten data miningový software prostě jednoduše vyhodnotil, že dotyčná je těhotná, a bohužel neměl informaci, že to její otec neví. Takže vidíte, jak jsme v zajetí všech těch dat. Už jdem pomalu do finále. Třetí dějství. Tohle vypadá strašně zle.
Můžete pravidelně každý týden si otevřít nějaký sloupek v novinách a přečíst si něco o Velkým bratrovi a můžete si přečíst o tom, jak jsme pohlcený a jak ty korporace všechno získávají. A já si myslím, že to tak špatný není. Tohle je citát z Neuromancera, legendy kyberpunku. Naprogramujte mapu hustoty výměny dat každý 1000 GB jeden pixel na velmi velké obrazovce. Manhattan a Atlanta splývají v bílém ohni, pak začnou pulzovat. Je ta krásná poetika dat, kterou Neuromancer v roce 1984, kterou Gibson poslal do světa. Tohleto je projekt, který stojí 3 roky a je to zobrazení toho, jak lidi fotějí fotky na Manhattanu podle toho, jestli jsou to místní, nebo jestli jsou to cizinci, kteří jsou na Manhattanu na návštěvě. Jsou to fotky z Flickru, jsou z dataminingovaný. Tam, kde vidíte modrou barvu, to jsou místa, kam chodí místní New Yorkčani. Tam, kde vidíte červenou, to jsou turistické lokace. Manhattan se rozsvítil a začal pulzovat daty před 3 lety. Já si myslím, že ta situace není tak zlá, protože ta doba spolu s tím, jak přinesla tu zvláštní demokratizaci technologií, to, co bylo kdesi tam úplně na spodu toho vyprávění. A tahle ta demokratizace technologií je dneska zásadní. Dneska máme k dispozici hardware za strašně malý peníze. Máme k dispozici celou platformu cloud computingu, která umožňuje za velmi levný peníze na poměrně krátkou dobu si pořizovat obrovskou výpočetní sílu. Máme k dispozici open source software, open source hardware, máme k dispozici jak programy, tak železo, na kterých si můžeme vyrábět a mít je plně pod kontrolou. Máme k dispozici obrovský kvanta dat, který můžeme analyzovat. A máme k dispozici obrovskou komunitu lidí, která to dělá a která vlastně se stává těma kyberkovbojema od dnešní doby. Já jsem si vybral, to je jenom ukázka, takový ilustrační ukázek, já jsem si vybral proto příklad, který se právě týká něčeho úplně jiného. To je tenhle ten obrázek. Ale ta krabička je krabička, která je mobilní měřák znečištění životního prostředí, znečištění vzduchu. Vznikla před 3 rokama na studiích nových médií jako diplomová práce studentky Radky Peterové. Je postavená na Arduino, což je právě ten open source hardware. A je to věc, kterou si strčíte do kapsy, se kterou chodíte po městě. Ona měří úroveň znečištění, zaznamenává vaši GPS pozici, ukládají na disk a můžete potom posílat na další servery a sdílet jí s ostatními. Tímhletím se kdokoliv, kdykoliv může připojit a stát se chodícím měřákem, který je schopen najednou měřit nezávisle na všech těch měřících stanicích, které většinou v Praze bývají rozmístěny na konkrétních místech. To znamená, že jejich informace o znečištění bývá velmi nepřesná, protože se to znečištění liší lokalitu podle lokality. A stát se vlastně obrovskou součástí jakési citizen science, o kterých se dneska mluví čím dál tím víc, která je schopná oproti tém systémové pravdě nebo oproti tomu, to ten systém generuje ve své pozice, stavět nějaké další měření, je schopná se chovat určitým způsobem neúctě vůči autoritám. A jsem strašně rád, že tenhle ten projekt u nás vyšel. Finále. Mám vždycky problém, že mluvím strašně rychle, tak skončím vždycky o trošku dřív. Ale... Finále. Myslím si, že kyberpunk je skutečně mýtus dneska, kterým žijeme. Protože si myslím, že skutečně, když si otevřete libovolnou kyberpunkovou knížku, tak 3/4 těch fantazí, které tam před 30 lety byly vepsány a které byly obdivovány právě za obrovskou technologickou představivost, se dneska staly běžnou součástí našeho života, anebo se jí brzo stanou. Včetně toho, že se budeme setkávat s umělou inteligencí a s androidy na každém rohu. Mimochodem není to zase tak dávno, před pár týdny byly zveřejněny první reální modely androidů, který emulují vaše chování lidského těla, vypadá to jako bysta, prakticky z dálky nepoznáte, že to není uříznutý člověk, teda krom toho, že se to hejbe. A který budou umisťovány pravděpodobně na recepcích, protože jsou schopni přes speech recognition pochopit otázky typu, kde se tady prosím vás nachází tahle ta kancelář a plynulou angličtinu vám odpověď, dokonce i s těma hejbacíma pusama. Myslím si, že to je důvod, proč je ten kyberpunk zapotřebí dneska znovu číst a všechny ty klasiky a číst víc a víc, protože je to literatura, která zásadním způsobem rozhejbává naší fantazii a ukazuje nám všechny ty zákoutí, do kterých se ty technologie můžou dostat. Kyberpunk je podle mě realismem dneška. A ta poslední věc.
myslím si, že kyberpunk jako žádný kyberpunkový texty v sobě obsahují ještě jednu důležitou věc, která souvisí s tou rebelií. Snaží se totiž postulovat životní pocit a cesty lidí, kteří se rozhodli, že se vůči tomu systému vymezejí tak, že se pokusí být vůči němu nezávislí a budou vůči němu autonomní. Budou těma svobodnýma jezdcema nebo shadowrunama, těma lidma, co shadowrunnerama, těma lidma, co běžejí na rozhraní prostě světu. To může na jednu stranu vypadat jako rezignace. Může to vypadat jako zbabělost, jako neochota se postavit vůči té moci. Na druhou stranu to ale zrovna tak může znamenat jako snaha produkovat alternativy, které si můžete vybrat a můžete v nich se cítit nějakým způsobem nezávislý. Protože k rebelii života patří nejen ten odpor určitý moci, ale i ta nezávislost. A já věřím, že technologie, pokud je držíme v ruce a máme je plně pod kontrolou, nám tuhle tu nezávislost a svobodu můžou poskytnout. A to je to, co jsem vám chtěl říct. Děkuji za pozornost.